Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice nádraží Holešovice. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Kobylisy. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Látí.
Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Stříškov. Stříškov, vystupujte vpravo ve směru jízdy. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice, prosím. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Letňan.
Vídně. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Terminal station. Please exit the train.